Myslím si, že tohle by měl být kop. A tady je Lantern a pokus o první gank. A Hiroha je v problémech. Ten nepoužívá flash ani heal a rovnou umírá. Rufus je ten, který si já flashnout, ale dostává v sentence. To bude další kill pro Esumu, pokud tam Nardeus najde do... Je ale ulti na top lane, no. Je tam ale Jakey připravený na countergame. Jakey ještě stále schovaný, teď skáče dopředu, vybírá Saviora, ten jde do flashe, Jakey přemýšlí, zda pokračovat. Tady je účko. Tento spell, no a... Horše to otáčil, protože chtěl nastakovat pasivku. Jeden hit mu scházel. Určitě začnou mít takový ten pocit, že zas a znovu se děje to stejné. Bacha, teď sekutka. Výborně. Naprosto perfektně, sekutka se pouští do svého soupeře a tohle je, přátelé, důvod. Humanoid ale zvládá kajtovat i pomocí svého flashe, najednou je to Olaf, který je v problémech. Takhle napíděný mu Svejnovi sledujeme, ale midlane. Humanoid nemá svůj flash, to moc dobře, jak status ví, tohle je kill, který konečně můžou získat. Monzunem, Rufus háže sekutku pod věž, ten má ale poprý účko, tankuje čtyři hráče úplně sám. Rufus nemá život, je to stejné jeden. Ale jak se přesouvá, Iroha je Rufusy, jsou toho moc dobře vědomí. A tohle nestihne, Humanoid podřezává i Rufuse. Ten si já flashnout s minimem životu utíká pryč a najednou je to na Olafovi, který musí trikovat. Ještě stále kupuje dost času Esuma, používá i teleport. Morče mezi tím nahání Delika, to jsou dva killy, naprosto výborně. Přesto ale Nardeus zemí Morče. Rufus se vrací zpátky proto, aby mohl použít štít a najednou je to Svejnou. Wow! Naprosto výborně, Rufus zvládá použít tenhle Munzur. Moment, je dopředu šel Jejky, ten padá k zemi. Sekutka jeďka s zaplým účkem, čísuje dva náče. Teren se rozbil a jde pro outplay, jde pro ten play pověš, Nardeus minimem životu, Rufus ještě stále čeká, Sekutka přeci jenom získává kill, Rufus si rychle doplňuje životy, Nardeus jde do flashe, Eren. Tam Morče nedorazil Vaka, ne, my se nezastavíme, Humanoid je cílen, Exatus po něm flashuje, to vyjde, je to ale trade nebo tohle padá k zemi, Morče utíká, co to jenom chce a najednou to tankuje Eren, orozený Munzunem je tady Swain, který to otáčí zpátky, tady jde Derek, ten čeká na cooldowny, nachází Hirohaje a to je otřesný pro tým Exatus. Esuma naopak. Po klidu si došel teď do 6-0-3 skóre a teď dává Rufusovi. Ne v 19. minutě. A tady Demingage. Hirohaje, že by tohle vypadá dobře. Denik nemá svůj flash, ano. Denik je odkycen. Ještě jednou, jak se vám nám vlastně tady nechal Humanoid odkyt, on doslova vlezl přímo do spáru Saviora a Morčete. A skoro jako kdyby spíš sledoval nějakou jinou část na mapě, protože ta reakce to míří zpět do báze, ale tohle není dobrá zpráva. Ne. Na řetězu si pod... mě zajímá, jestli Savior půjde pro outplay, jak status se rozhodl, že bude bojovat Eren, byl odkyce, ten bude mrtvý téměř okamžitě, Denik získává killa do předměce kutka, Morče neví, co má dělat, snaží se utéct pryč flashem, znovu odkycen! Natalia, ale okamžitě se dostává do crowd control, Steel nemá šanci. AD kompozice, kterou tady hrají Extatus. No a tady... Kap, slovené suplice herne směrem na stage a válcuje jako prvního. Jde si pro něj Nardeus, jeden mystic shot a Rufus je mínus, téměř mínus. Jako další umírá Morče. Zbývá pouze Hirohaj, i ten zemře, poslední naživu je Rufus. To ale Esubu vůbec nezajímá, ta ničí Nexus. Pro Esumu tohle counterplay, Eren flashuje dopředu, aby nabral ten crowd control a Denika Hexe ultimatum, absolutně žádná šance. Savior dělá, že tady je sám, je tady Jakey, ten si já odskočit, Hextech ultimatum, přichází celý all in a Heroiken. Goldu můžeme říct, že ta hra je o dost vyrovnanější, sledujeme, ale Eren a v 1v2 se snaží něco získat, po něm flashuje Jakey, tohle bude mrtvý Eren. A stále od těch Darny a Denika. A kdo všechno se tu objeví, Morče dává all in, sleduje Eren a ten chytá dva hráče, naprosto výborně, ale to nestačí, Jakey si tím životem utíká pryč, Robocop mezi tím tankuje a Nardeus zabíjí, to je jeden kill, další kill pro Humanoida. Morče to ale stahuje zpátky, Heroic Entrance není v dohlednu, sem dobíhá Robocop, Humanoid jde z boku a sleduje. Humanoidák začíná damageovat Saviora. Feedly Oazira začíná kropit, tady je Shurima Shuffle, dopředu jde Eren, dopředu jde Morče, dopředu jde Rufus, celý tým, Esumi ale hnedka otáčí, zabíjí dva hráče, téměř instantě. Jakey skočí pro třetího. Možná, že by se podařilo tady získat Jakeyho. Že by, naděje, ano. Teďka Stone Humanoid už nemá klec. Jo, pojem, flashuje Eren, to je shutdown, docela dobrý, ale netrefený ten charge.
Ale ten moment je Robocop hlavním cílem. Letí trůšot, panáša, tady je zbytek. Savior ho zmátí svým řem. To Savior ale zkouší, přerušuje dobře noka pod Robocopa. Sleduje, jak Zenik musí do fleše Morče, ale umírá jako první. Zenik přežívá, to stejný Robocop. Tady je Nokap, Hero High musí utíkat a celá frontlinka je od Exatusu ponechána svému osoru. Marek Humanoid brázda ve s tím. Jenom prosím nalítne dopředu a vyzouní zbytek. Hráčů Exatus zajistí další kill. Armoru tam u ESB není tolik, ale on nemůže vůbec nic. Já nevím, co k tomu dodat, když Asirovi vojáci ani nedoletí a ty už seš v podstatě mrtvej. ESB asi znovu ve 30. minutě. No tak stačil by mu jeden, že jo, protože by jenom měl ten... No, on možná neměl ani... No bacha, tady je ESB a Emperor's Divide. A to je First Blood pro Kha'Zixe, není úplnou novinkou. Najednou Savior bere nohy na ramena, to stejnej Morče, Morče hledá způsob útěku, snaží se odstřelit přes zeď, to se mu daří, Cekutka skáče dokonce proti němu. Nastakuje pasivku a druhý kill míří do táboru. Do tábora ESB znovu dokonce. Humanoid, chází Kalon Baráš a najednou je tady Nardius mezi třemi hráči. A další 1v1, Cekutka jde do all-inu. Tenhle kill získá znovu. To muselo být zapnuté, jenom aby utekli. Zase, Nardio a Zdenik získávají další kill. Jo, padá Rufus, Hero High se ho snažil pokrýt a toho bude stát život taky. Co odchytit? Eren odchytává jenom z hráčů, nakonec sám musí jít do fleše, mlátí to tam Savior. Nardio se rozhodl jít pro ten outplay, ale stojí ho to život. Stejně nebylo moc šancí na útěk. Jo, Terena pro to, aby Donald zanikal Winter's Bite do hlavy, nepomůže k jeho odchycení. Savior koluje dokonce dive a Jakey bere nohy na ramena. Ten je odchycen. Savior do něj otáčí vším, co má, to je Danik přes Unbreakable, teď dělá prostor pro Narde a ten kajtuje, jak to jenom jde. Botlane ESB se rozhodlají fightit. Jakey se pro něj ale jde, já si myslím, že ten damage by tady mohl stačit, ale je otázka, jestli s jiné Eren ten štít, skončila pasivka, Jakey v 1v1, Eren, wow! Emperor's Divide ho ale odhazuje zpátky. Humanoid si postavil rychle věž, okolo které začíná kajtovat a v ten moment to otáčí a Císař posílá své vojáky stříc proti Morčemu. Ten se skakuje dolů a ještě tankuje tu věž, kterou tam Humanoid před chvílí postavil. Double kill pro Nardea. ESB s naprosto čistým outplayem. Odchytává dalšího hráče, to je Eren, který tady zůstává sám. A takový žalost. No, Savior ještě se pokusí o nějaký zdor, stejí se odchytí Denika. Dobrý odchyt, Denik vyje v problémech, stíhá použít účko, odskakuje na Narde a ten kajtuje mezi třemi. Tady je Humanoid, ten je na killing spree. Nardius mezi tím čistí zadní linie. A to tady Humanoid přesune, pojďme ale rovnou sledovat další hráče, kteří umírají. Minus tři, flashují, dělají, co můžou, zapínají účko. Zatím neúplně povedeného finále ventilovali do tohoto chaseu. Dokonce flashuje Rufus dopředu. Exatus na ten moment začínají Barona a Humanoid moc dobře ví, že může zabít všechny sám s tím, co Cekutka jde pro ten base race. Jde pro ten finish, Humanoid skáče do pitu. Tady je Emperor's Divide, bere úplně všechno. Triple, padá, sice padá, ale padá i všech pět hráčů. Ve prospěch týmu ESB, ti si sice nepřipisují pentakill, neboť posledního hráče musel dorazit Denik, ale na to už se historie neptá. Prvním reprezentantem VRC pro Česko a Slovensko bude tým ESB, který si 3-0 poradil s Exatusem. Díky, kluci, dámy a pánové, ještě jednou potlesk. Tady tohle jsou šampioni československé IRL. Jarní sezona, Masters League, opět je to tým ESB! Neprohráli ani jedinou mapu a teď mohou opět tedy držet tenhle pohár a cesta do Evropy se jim opravdu otvírá, dámy a pánové. Krásný výkon a opět tyhle... Opět tady vidíme Denik, už po několikáté zvedá tento pohár Humanoid! A jeho Azir byl hodně dobrý a samozřejmě Nardeus! Dámy a pánové, to jsou tady vítězové, pohár si potom užijí, ale samozřejmě nejdřív musíme vzdát hold i soupeři, který se s nimi pral, takže já poprosím, kluci, vím, že to není jednoduchý, ale vždycky ta stříka...